Sledujete pořád Na tandemu s Láďou a já jsem si dneska pozval další slečnou, je to Lucka Boráková. Ahoj, Lucko. Ahoj, Láďo. Tady asi vidíte oranžovou kombinézu, logo Brněnského okruhu. Lucka je traťačka z Brněnského okruhu a jelikož teďkom už máme vlastně pár dní, týden do GPček, který se v Brně pojedou, tak Lucka u toho nebude chybět, i když to bude letos takový jako těžší. A právě o tom si budeme povídat. Lucko, mě by zajímalo úvodem, jak se stane, že takováhle dívka, slečná, se stane traťačkou v Brně na okruhu. Hele, dívej, mě bylo asi 15 a už jsem se nějakým způsobem snažila dostat jako tady do tohohle z toho prostředí. Motorky mě bavily fakt od malička. A musím říct, že zkusila jsem si fakt dost práce jakoby na tom okruhu. Moje první práce tak byla dělat sekuriťáka. To mě teda nebavilo. to fakt ta atmosféra, vůbec si to neužiješ. Hlavně tolik lidí, nemáš vůbec čas se těm motorkám nějakým způsobem věnovat. Takže to pro mě bylo jako dost hekticky. A pak vlastně od té doby, co mi padlo 18, tak táta říkal, že nabírají traťáky. Našel to na internetu, napsal tam. No a nakonec mi napsali, ať přijdu a podívám se tam a zjistím si, jako jestli to vůbec chci dělat, takže jsem vyplnila dotazník, pozvali si mě a od té doby tam jsem. Super. Takže potom si udělala nějaký vlastně konkurs nebo prošla si výběrovým řízením a stala se traťačkou. No to je spíš tak, jako že oni si tě tam pozvou, dostaneš jakoby traťáckou příručku, obsahuje asi 200 stránek, takže samozřejmě jakoby přečíst si to je nemožný, nebo aspoň pro mě. Říkala jsem si, že jakoby si myslím, že v praxi je stejně důležitá, takže že prostě v praxi získáš zkušenosti. Vlastně pak jediný co, tak tě čeká to, že tě pozvou na testy, na nějaké školení, kde máš první pomoc, od hasičů tam máš, pak tam máš celkově bezpečnostně pracovní nebo takovýhle nějaký kurz a pak si jdeš napsat test. Pokud ten test dáš, tak jsi traťák. Tyjo, jaký je to síto? Máš třeba přehled, kolik lidí se přihlásilo a kolik prošlo? Úplně takhle ne, ale co vím, tak za tenhle rok, tak když jsme se tam sešli jakoby na ty testy, tak nás bylo asi 300. Takže holek nabývá. No právě to mě zajímá, že vlastně holky, že jo, tam jsou. Jasně. A taky jsem byl párkrát v Brně se podívat na různý závody, nejen GPčka, a ty holky tam jsou, tak to je paráda. A mě by právě zajímalo, seš traťačka a ty jsi mi říkala, buď máváš, anebo seš výjezdář, nebo jak jsi mi to říkala? Ne, na běhacím postu. Buď seš na běhacím postu, anebo seš na mávacím. Jo. A nebo na výjezdu, no. Výjezd. Jo. Tam děláš všechno. Tam nemáváš, nebo máváš, ale jakoby střídáte se, což je za mě super. Že třeba kolikrát jsem dostala stanici, kde mi chlapi řekli, no ty k zásahům běhat určitě nebudeš, posadili mě na sluchátka, jsem celý den seděla na sluchátkách. Tam jak je taková ta bouda, že jo, zelená, tak tam sedíš a hlásíš a koukáš, jak kluci jezdí závody. Jo, přesně tak. No, tak to je lepší než ten sekuriťák, že jo? Ale jako samozřejmě zase byly stanice, kde mi řekli, hele, promiň, jako byli tam takový starší pánové a řekli mi, hele, ty budeš běhat. A zrovna ten den to tam spadlo, tak jsem se naběhala. Takže... No, ty jo. Ale to je jako, ona to je docela dřina, že jo? To je docela dřina, protože tam vlítne motorka do kačírku a ty musíš nějakým způsobem... Jasně, nebo zůstane na gumách, nebo dokonce až někde za plotem. No, to se nám taky stalo. Jo? jo. Ale jak tohle probíhá? Jaký je postup? Protože ty jsi říkala, projdete nějakýma testama, musíš přesně vědět, co máš dělat, včetně zdravovědy a podobně, první pomoci. Ale teď je ta situace. Závody, vlídne tam motorka, rozbije se, že jo, v lepším případě jezdec odchází. Jakým způsobem postupuješ? Máte nějaký postup, který by měl platit? Tak postup je takovej, že záleží na jakým si postup. Pokud jakoby máváš a zároveň hlásíš, tak už musíš, jakmile vidíš, že se ti tam něco děje, tak musíš vytáhnout vlajku. Pokud ti jezdec i motorka zůstanou jakoby v trati, tak použiješ 2 žlutý vlajky, pak už jakoby nemáš co hlásit, protože to vidíš docela z dálky a už to mají na starost vlastně ti, co jdou k tomu zásahu. První věc je stav jezdce, zda je v pořádku, zda odchází, pak se teprve staráš o motorku a pak teprve o dráhu. Vlastně takže postup je takový, že nejdřív zahlásíš, na jaké stanici se stala havárka,
nebo rozlišíš, jestli to byl výjezd s pádem, nebo jenom havárka, pak vlastně zjišťuješ stav jezdce a pak teprve hlásíš vlastně, v jakém stavu je dráha a číslo jezdce, takže a jestli potřebuje odtah samozřejmě. Takže... A to hlásíš na ten dispatching, kdy oni potom třeba píšou, jak je na monitoru nebo v televizi crash, rider, OK. Jo, tak to je na tobě. Přesně tak. A žlutá vlajka, to je jasná, že žlutá vlajka znamená, že došlo k nějaký nehodě, crash a dává jezdcům na vědomí, že nesmějí předjíždět a že musí být opatrný, že jo, v tom místě. To právě si taky musíš pohlídat, jako jestli ti jezdci ti fakt nepředjíždějí se, protože vím, že takhle byl nějaký závod a vím, že Brno tady tohle to odneslo docela špatně, protože jako by jsme si traťáci nepohlídali, to zda se nepředjíždí. To stejný jak minulý rok na GPčka, tak vlastně od Skyu tak spadli 2, následně si sebrali skútr, takže se tam ještě dokopali snad helmama. Vím, že traťáci ani sami jako nepostřehli, co se vlastně stalo, kdo koho a já nevím co všechno. A vím, že tady z toho to bylo halo a že pak právě ten jeden dostal penalizaci a musel startovat z posledního místa.